aqui. I can't.
dobrý den, tak co pane, jaký to bylo? Vůbec nevidím. A vy jste běžel nebo jste šel? Furt jsem běžel. Ono to tady do kopce totiž nebylo vidět, jako. Panán, výborný běh. Příště znova, doporučuji všem. Panán. Dobrý, děkujeme. A co pane Jiří, jak vám se běželo, co? Krásný. Procházka. Procházka, jo, je to no. Malinko to je jako brdek, ale to se dá. Že, Mílo, co ty? Ty jsi ani nespotil. Já jsem spocen jako prase. No, to mám fakt obamy. A to jsem se plazil ze sedla.